Ahoj tati, víš, je to zvláštní, mám na tebe tuhle vzpomínku, jednu, ke které se neustále vracím a vždycky o ní přemýšlím, když pracuji, nebo těsně předtím, než si jdu lehnout, protože mě tak nějak uklidňuje asi. Bylo mi 14, myslím, a ty jsi mi chtěl naučit lépe našlapovat, pamatuješ? Jak si dávat pozor na to, kolik rámusu při chůzi nadělám, jednoduchá věc. Věc, kterou už teď chápu, ale kdysi já musím ti říct, myslel jsem si o tobě, že jsi pěkný můl. Takže, řekl jsi mi, že půjdeš nahoru do svého pokoje a sedneš si zády ke dveřím a budeš si číst knížku. A chtěl si, abych počkal aspoň 15 minut a pak se tam vblížil a poklepal ti na rameno, aniž bys o mě věděl. Dokonce si vzpomínám i na tu knihu, kterou si v té době četl, tu od kapitána Johnsona. A varoval si mě, že jestli mě načapeš, začneme zase od znovu. Pak si šel nahoru a já čekal. Čekal. Čekal jsem 4 hodiny, než jsem se rozhodl jít nahoru. A dokonce i potom mi trvalo 20 minut, než jsem došel k úpatí schodů. A dalších 30, abych se vyšplhal nahoru. A pak 10, abych prošel halou. A pak jsem byl u těch dveří a nakoukl do toho pokoje a tak jsem doufal, že budeš spát, ale ne. Ne. Ty jsi stále četl. A já jsem se z toho mohl podělat. Ale o 10 minut později jsem byl už jenom 5 stop. A teď, když si vzpomínám, že jsem zrovna, když jsem se chystal našlápnout, ty si sebou trhnul. I když jenom nepatrně, ale trhnul si sebou. Napadlo mě, že se mi to třeba jenom zdálo, ale věděl jsem, že mě slyšíš. Nic si však neřekl. Jenom se podíval na hodinky, sáhnul pro pití, napil se a pak si zdál včetl. Ale já věděl, že jsem selhal. Já nechápu proč. A pak jsem se vrhnul vpřed a poklepal ti na rameno a ty jsi se otočil. A hele, jak úžasné, řekl jsi a vzal jsi mě do náručí a pevně mě objal. A já nic neříkal. Ale tati, byl jsem strašně nasraný. Chtěl jsem jí křičet. Já jsem selhal a ty jsi to věděl. Ale nic si neřekl. A byl jsem naštvaný dál. Celé týdny. Myslel jsem, že se ke mně chováš blahoskloně. Napadlo mi, že v té době ses možná rozhodl, že nikdy nebudu ten chlap, kterého si ze mě chtěl mít. Ale teprve před několika lety jsem si uvědomil, že se skoukl na hodinky. To bylo vodítko, ne? Nechal si mě vyhrát, protože jsem byl tak trpělivý. A myslím, že to na tebe udělal dojem. Víš, v té chvíli jsi možná pomyslel, že možná by bylo lepší být mým otcem, než mým mentorem. Já fakt nevím, možná to je pro tebe stejné. Víš, ať tak či tak jsem rád, že vím, že můj mentor i můj otec se o mě tenkrát starali. Tehdy jsem to nechápal, ale myslím ale, že teď už to chápu.